Ödes mondas, gameplayos. On the East Coast, homie. Dobrý den, dámy a pánové, vás tady dnešního denního gameplay na ve hře Call of Duty Black Ops 2 na mapě Nuketown 2025 módu Free for All. Někdo tady po nás háže vrhací nože, ale to dost prdeli. Ta piču s nožíčkem si tam myslí, jak je profesionální těsně, ale on vůbec není. On vůbec není profesionální, on vůbec není, on se jmenuje reálné hovno. A tomu schvaluji toto jméno, protože to je naprosto odpovídající jeho kvalitám. A pořádně tady vraždí poník. Ne, poník mě nevraždí, ale poník vede. Poník vede, poníci jedou a to je pravda. A teď tady někdo konkužnul. A měl jsem pocit, že mi je někdo v patách a nebyl mi někdo v patách. Nebož tady ten čurák, který ještě někdo bude určitě schovaný, protože ne, není, ale dokonce ani sklo není rozbité, což je zvláštní, protože tady každý vždycky někdo to sklo rozbije. Kazí světí. Chuligáni. Hlavně tady tenhle ten je chuligán, protože pořád mě to kazí, mi to děsně mi to kazí ti hráči. Kdybych tu hru mohl hrát bez hráčů, tak je to mnohem lepší. A to teda opravdu říkám, že mnohem by to bylo lepší, protože ti hráči jsou tak strašně nevychovaní a kazí to svými nekalými prstíky, které se dotýkají jejich vyspělých herních myší, které jsou zapojeny do jejich mnohem vyspělejších počítačů, než jsou ty mé. A kazí mi to, děsně mi to kazí. A ještě tomu používají lepší zbraně. A teď ještě k tomu odrovnají nějakým jejich killstreakem, no tak z toho bych se vystříkal, pane. To je strašné se na ně dívat a hrát s nimi, to je ještě horší. A zase já tady zabiju jedno a z druhé strany mi tady mě zabije druhý, protože ta mapa je prostě tak malá. Ti tvůrci to měli udělat pro méně hráčů, tady tuhle tu mapu, to prostě není. Špatně udělané to je. Ano, špatně. A ty skončil, ty taky, ne, ty neskončil, samozřejmě poník tady opět vede, vládne tady tomuto zasranému kolu a nevím, jak je to možné, že to dělá, ale prostě to dělá a my se s tím prostě musíme smířit, my se prostě musíme spokojit s touto nekvalitní hrou. Nás neustále někdo vraždí a s tím nejsem opravdu spokojen, tak jako abych měl být spokojen. A zabít, headshot, dbjač. Hej, head brokovnice. Takhle, teď ho někdo zabil z boku a já nevím kde. A všude jsou, všude, moc všude, pořád všude. Jo, čuráci zasraní. Tady se tvrdě bojuje, opravdu moc tvrdě a moje nábojnice na to nestačí. Tak kde pak budete tentokrát? No jasně, jenom se spavnu a už se tady ratatatatatuje. Je to tak strašně akcí nabitá hra, že se mi tomu teda ani nechce věřit. Prostě nic není více akcí nabité než tato. A poník, já ho zabiju, já ho sežeru. Uvařte mi toho poníka. Ukuchtěte ho. Otroci. Já ho zabiju, já si ho najdu, já ho nazjistím, kde bydlí. Zajedu si, udělám si výlet takový malej. A rozřežu si ho. A potom si ho také ještě nějak tepelně upravím, nakořením, hezky upeču. Hej, děláš si prdel? Proč já? Proč? Vůza. Byla to hrůza. Tam vybuchuje zase celá mapa, přijde vníveč kvůli jednomu zasadnému kolu. Kolik těch výbuchů už tam museli udělat. Tak si ho najdeme, jdeme zjistit, co to je za člověka. OK, dobré, stream profile. Zjistíme, odkud je. Tento profil je soukromý, Tak to zjistíme, ale tak hovno. Tuto chci, toto proval. A změníme si tu klásu, že brokovnici nehraju. Ale kterou, co k tomu mám dát? Čet mám tady. Zkusíme. Ne, neskusíme. Fastmag, a co ještě bych dal? Suppressor, že by jo. A uděláme zasadný granát.
Primary Gun Fighter a ještě na to stíhnu, co jsem to chtěl, já už nevím. Toto, jo. Díky bože, že jsem to stíhnul. Ano, a kariéra, lokace je klasifikovaná a je to všichni proti všem, ano, je to zadarmo pro všechny, tak se to jmenuje. To není všichni proti všem, to je prostě zadarmo pro všechny. Free for all. Honem načtítej se, ty svině zasraná. Matautu, osena sa kaupautu. Awaiting next chance. And here we are with our suppressed gun. And now I can kill him, but ne, I could kill. To motherfucker, what are you doing here? I will comment this video in English lesson, in English language, and fuh! Miochi, jadbr! And I will be famous let's player of world format, světového formátu, prostě známý let's player. I will have million subscribers and I will have more money than PewDiePie, and I will be I my English is very good, you can see, and I killed him, and now I don't want your asshole chill because it sucks so much, and I'm not nerd, and scavenger pack, and we are on ship now. And there are some motherfuckers who we need to kill. I'm so original. Oh my god, I have UAV. I'm so good. And this is a trick shot. No, it isn't. I didn't kill him. But now I will kill you. And now I have counter UAV. And I am so skilled. And you are so noob. And don't make videos because I'm so still better than you. Ne, prej než, ty vole. To je moje angličtina. Se mi tam pletou česká slova. And I killed you again because I'm so good, I'm so famous, and this motherfucker killed him and killed me, and now I killed this motherfucker, and motherfucker number two here is going, and no, I'm playing. Okay, thank you. No, the toxic with sniper killed me again. Hey motherfucker, I would motherfool. I have so many FPS frames per second because my computer is so expensive. Only in 2010 it cost 10,000 crowns, and it's still good, very good. I can play this shitty game on it with the lowest settings, because the lowest setting is the best for playing online games, because you are faster than other players, your connection is faster, and if you don't understand me, tak polib mi prdel, tak prostě kiss my ass, shiny little ass. And now, you are done, motherfucker. I'm so good and I'm so famous, I'm first in this motherfucking match, and where is that killer of this motherfucker and sniper noob? Where are you? And here you are. I end your motherfucking stupid spawn life, and now here is again some sniper, and he killed me with his executioner, and this is not possible, not possible in this game. Foo. For my check. Check sledovač. I will not do some subtitles. Subtitles. You need to understand me because my English is on so professional level, like and so much others in our country. We prostě máme very good English level. English level is so good and where you are? Why are you shooting on me? Where, bitch? Co to tady, kde to tady? Tady to,
You fucking suck, you asshole. Máme si vylízat prdel. Ne, máme si vysát prdel. I can't kill you because you suck so much. Máme suckovat asshole. I will suck asshole every day from now. Because asshole is so good and it tastes so good and šlukování prdele je prostě to, co mě naplňuje, a vy to všichni víte. And there you are, motherfucker, and you are killed now. You are killed, you are Scottish killed, and where? Kick za Juggernauta. Matka mi sem leze, když mě natáčí video, to se nedělá tady toto, to mi nemáš dělat ani za žádnou cenu, to mi máš radši napsat SMSku a narušit celé video. Švajne! I'm still better than you and I will destroy this fucking useless people. You don't need to be in this world again and I'll kill everybody and why I'm so good I don't know because maybe my gun setup, my class setup is so good and I will end you tomorrow and now again. Ne, real shit was killed me again and now I'll kill everybody because I'm so good and I'm so famous. You need to know about me. I'm so good player of all games and I'm so professional let's player and now I pressed shift and tap and my what the fuck, he rule for me. I don't know why, but I'm so famous still. I'm still most famous in the motherfucking lobby and everybody in this game can this no nobody can in this game can destroy me. Where are the other players? Oh my god, I was so good at sniper, no win. Oh my god, oh jo, ježišmarja, ty vole, to je fakt naskillovaný hráč tady tohle z toho. A já jsem si teďka oblíbil více anglické more, už říkám místo více more, anglické přízvuky, výrazy, takže teďka budu točit jenom anglicky, takže dámy a pána, pokud vám video líbilo, dejte like, dejte subscribe, vyjádřete se v komentářích mojí krásné angličtině, sdílejte to video na Facebooku, dějte s ním prostě, aby se dostalo mezi co nejvíce lidí, protože mě z toho stojí pérko a děkuji vám, na shledanou.